achieved with Blender. Vítejte u třetího devobo plánované hry Virusoul. Tato část se bude věnovat první Stingyho schopnosti manipulace s časem, a tou bude zastavení času. Zastavení i opětovné spuštění času se provádí klávesou R. Samotný Stingy je vůči jakékoliv manipulaci s časem imunní. Využití zastavení času pro překonávání překážek si demonstrujeme na několika příkladech. První překážkou je laserový příkop. Je příliš široký na přeskočení a lasery se pohybují příliš rychle, než aby mezi nimi dokázal Stingy proběhnout. Pokud však zastavíme čas, zastaví se tím i lasery a Stingy mezi nimi může opatrně projít. Zde vidíme klasický příklad využití hadronu známý z předchozího devlogu. Liší se ale tím, že k otevření druhých dveří je zapotřebí opět stejný petrahedron. Ten může být v místnosti vždy pouze jeden. Opět využijeme zastavení času a to, že Stingy není časem ovlivněn, a je tedy schopen nadále manipulovat s okolním prostředím. Stingy se tímto sice dostane do situace, kdy již není možný návrat, ale to v tomto případě nevadí. V další místnosti se nachází takzvaná modrá plazmová stěna, která likviduje hadrony. Stingy mu ale nijak neublíží. Později ve hře se setkáme i s červenou verzí, která funguje opačně, hadron projde bez problémů, ale Stingy je zničen. Aby jsme zabránili neustálému ničení hadronů, můžeme se pokusit QB zachytit v letu, nebo si ve vhodnou chvíli zastavit čas a QB jednoduše sebrat. Zde se pouze pro ukázku nacházejí takzvané jednosměrné plošiny. Jsou nastaveny tak, aby na každou mohl Stingy vstoupit pouze jednou. Ve chvíli, kdy Stingy z plošiny sleze, tak se plošina zasune do stěny a už neexistuje způsob, jak ji znovu reaktivovat. V poslední místnosti této úrovně se opět setkáváme s modrým typem plazmové stěny a zavřenými dveřmi. Dveře se otevírají pouze z druhé strany stěny, kde se Stingy musí stoupnout na pro něj označené místo. Jedním z mnoha způsobů, jak vyřešit tento problém, je pokusit se prohodit hadron horními dveřmi a stihnout je otevřít předtím, než do nich hadron narazí. Stingy takovou rychlostí samozřejmě neoplývá, proto si opět pomůže zastavením času.
To bylo několik ukázek využití zastavování času a příště si ukážeme další pokročilejší funkce, jako zaznamenání časového úseku a jeho následné přehrávání. Děkuji za váš čas a těším se na shledanou u dalšího devlogu.